František Skála, jízdárna. Jsem právě včera psal večer nápis první prastánek pražský, že to všechno musí začínat na to pralinky by se tam taky měly prodávat. Prachové koule pražské, prapárek a prakáva. Že to bude podsvícený nahoze ten nápis ledkama a to písmo bude negativní, takže bude zářit. Já to teď musím přetřít barvou, nastříkat. Se jedná o 350 let starý strom, to znamená zhruba se narodil okolo roku 1620. A jinak tamhle vidíte, že tam je takový písmeno S, který jsem si nechal udělat neon na něj, aby to v noci hezky zářilo červený. Ten pochází z Mánesa. Ta původní idea spočívala v tom, abych do města, které jinak je poměrně standardní a takové jako učesané a architektura je buď historická nebo betonová a skleněná, tak abych tam vnesl vlastně takovýhle nezvyklý prvek živé přírody a aby zároveň to bylo něco, na co prostě lidi nejsou zvyklí a na co úředníci nemají kolonku. Jsem to jako první verzi chtěl umístit na Žižkov, na velmi frekventovanou křižovatku. Na tom Žižkově to nějak nedopadlo. Takže teď se pokouším to umístit na Malostranské náměstí. Doufám, že se uvidíme u piva na prapárku, nebo prodám eventuálně, kdyby ho z toho někoho bolela hlava, jak mu prodám pražské prášky na bolení hlavy a nějakou prachovou kouli na zákusek. Výstava Františka Skály ve Valdštejnské jízdárně je vlastně klasická bilanční výstava. Znamená to, že ukazuje práce jednoho autora za posledních několik let. František Skála patří k té silné generaci 80. let, která je často spojována s postmodernismem. Byl členem legendárního uskupení Tvrdohlaví. Lpí na řemeslných kvalitách umění. Je pro něj důležitý pojem krásy. Tohle to jsou domky snů, které mají některé podobný střih. A taky je to neomezená řada, že vlastně můžu pořád je vytvářet dál, protože se do nich dají umísťovat různé věci a ideální je mít třeba doma právě na parapetu, když do nich svítí slunce. Jinak jako když bych se vás asi zeptal, co to tam třeba je, tak to asi těžko poznáte. Já především řeknu, abyste v tom nic moc nehledala, protože by se mohlo stát, že byste byla těsně vedle. Třeba je to zub ze slona. Domek snu dvě, zub, asi zřejmě zub času. A mně se stejně nejvíc líbí, jak tam hájá na té postilce a má tam ty botičky vedle postele. On jinak si z nás je všech dělá srandu. Tadyhle, u toho jsem napsal, že to je z mořské pěny, ale není to mořská pěna. A tadyhle to je třeba pomník relativních hodnot. Je trošinku parafráze na Sochu svobody, ale každý pozná věstonickou Venuši, které jsem ovšem ukousil na koncertě Hlavu, jako Ozzy Osbourne ukousl netopírovi a nahradil jsem jí takovými ostny, které jsem si zase přivezl z Indie. Tak já se ještě vrátím k tomu zubu času, který je už zub času už jenom proto, že jsem na něm dělal víc než 10 let. A lebka se vám nafukuje, tak se pojďte na ní dívat, že ona má krátký interval.
Tomu se dá říct jenom to, že smrt je s námi neustále a je to naše jediná skutečná jistota. A tohle je takový můj design. To je, s tím bych mohl na design bloku třeba jako... Já si tu lepku tam já nefouknu toho. Tohle je takový cyklus suchých jehel. Grafická technika suchá jehla, kolorovaná dodatečně, který se jmenuje Krasci. No a je to oslava účesu 70. let. Tady ten se jmenuje Ringo, tamhle Havel, že jo, to, jenom se mu to tak trošku podobá. No a tak jako to je taková radost, protože já jsem se po 20 letech zase začal zabývat grafikou, dělal jsem cyklus grafik a tak tohle je jeden z těch výsledků. Ta je vůbec ta otázka té osobní umělecké volby je vlastně to, co je na tomto zajímavé, že v průběhu tvůrčího procesu vlastně každou vteřinu řešíte tisíce rozhodnutí. Proč to takhle je dobře a proč to tak není dobře a jestli to máte předělat, jestli s tím jste spokojen nebo ne. Potřebuje mít člověk čas, že třeba půl roku nebo měsíc prostě o tom přemýšlí a pak se to nějak uzavře nebo to úplně předělá a tak dále. Do té doby, než to prohlásí za hotové dílo a že je s tím spokojen. Prostě konečně se to podařilo po zhruba 20 letech postavit prastánek. Přeji vám příjemnou zábavu. A že mám ve zvyku zpívat písničku z lásky, chci ti dnes dát. Praho má, Praho má, Praho má. Aspoň tu písničku z lásky chci ti dát.